Čus. Já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem zase jednou v bikeparku Kálnica. A nedávno mi někdo psal, jestli se tady v Kálnici dá jezdit i na pevňáku. A jediný pevný kolo, který mám, je můj dirťák. Takže dneska to půjdu vyzkoušet, zkusím na dirťáku, jestli se budou dát projet nějaký traily. Jsem na to vlastně sám docela zvědavý, protože samozřejmě tady v Kálnici je spoustu skoků, je to takový fakt skákavější, není to úplně sjezdovej bike park. Takže myslím si, že něco by mohlo jít, ale jak říkám, sám jsem na to zvědavý. No a jako první jsem tady na asfaltovém pump tracku, který je tady superovej v Kálnici, takže dám si takový warm up tady, trošku si zajezdím a pak půjdem na kopec. Tak jo, pojďme to trošku rozjezdit. Yeah. OK. Ten pump track tady je celkově fakt docela dobrý. A tady z té jedné klopenky je takový docela velký step up nahoru do trávy. Tak tam zkusím dát nějaký triky. Ještě než půjdu z pump tracku na traily, tak bych to nebyl já, kdybych si nedal aspoň jeden mini flip. Tady ta klopenka na to vypadá ideálně. Hele, tak jak jsem říkal, když se mě někdo ptal, jestli se tady v Kálnici dá jezdit na pevňáku, tak určitě se tady na pevňáku jezdit dá. Jsem o tom přesvědčený. Zvlášť pokud máte nějakého takového trailového pevňáka nebo nějaký lepší XCčko, tak úplně v pohodě. Ale já mám samozřejmě svého dirťáka, což znamená 26 kola, nafoukaný na víc než 4 atmosféry. Samozřejmě vidly mám taky hodně natvrdo, jenom aby to bralo ty největší nárazy na dopadech, normálně na skokách, ale jinak samozřejmě, když jdeš prostě přes nějaký nerovnosti, tak to v podstatě nedělá skoro nic. Abych nezapomněl jednu brzdu jenom. Takže tohle kolo není úplně na to dělaný, ale jsem na to zvědavý, no, jestli tady něco projedu. A jsem tady na lineách Funny Enduro, Pump Line Enduro, takže většinou jezdíme to Funny Enduro, takže pojďme se podívat na tu Pump Enduro, kterou si myslím, že jste tady možná ještě na YouTube mě neviděli. Tak jdem vzhůru dolů, Pump Line Enduro na dirťáku. No, ten trail moc neznám, tak budu takový opatrnější. Ale tohle je zatím jako docela v pohodě. Jako trošku to drncá, to neříkám. Ale dá se to jako v pohodě skákat. Ty věci, lavice tady. Musím teda být fakt takový přesný. A tady zatáčka, no tak to je horší. Samozřejmě je takový slabší co dvojáky. Ty zatáčky, to je jediný takový jako nepříjemnější. Jak je tam nějaká roleta, tak fakt na tomhle kole je to jako mega nepříjemný. Tady nějaký kořínky. To fakt jako sebe menší. Takovýhle ty kořeny a tyhle ty věci. To jako není příjemný. Ale jinak tady boule, zatáčky, všechno.
je docela vyhlazený. Takže to určitě jde. Jo! Myslím, že nejedu nějakou hvězdnou rychlostí, ale jakoby zase taky nějak bába pro rohlíky, takže jo! Tak jo, to se dalo docela v pohodě. OK, tak Pumpline Enduro bylo docela v pohodě. Ale to jsem očekával, protože v podstatě je to fakt takový pump track z kopce. A až na těch pár nějakých rolet před těma zatáčkama to bylo i na tom dirťáku úplně v pohodě. A v podstatě asi kdybych měl přední brzdu a možná trošku ufouknutý gumy, tak by to bylo úplně fakt v klídku a úplně bych si to užil, takže i takhle to bylo dobrý. Takže to je první trail a teď na další trail a teďka bych zkusil náš nejoblíbenější trail, takže moudří už vědí, Big Vito, zkusím, jak to půjde na dirťáku, tam jsou docela velký skoky a teoreticky by tam mohly jít i nějaký triky, tak uvidíme, pojďme se na to mrknout. Tak pojďme na to. Hele, Big Vito na dirťáku. Jsem na to zvědavý, protože ty rychlosti na tom pevňáku bývají trošku jinačí na ty skoky, než na velkým kole. A zase na druhou stranu. To nejsou zase tak velký skoky. Báro. Ale zatím v pohodě. Jako trochu to drncá. Teď boner, z toho mám trochu obavu. Tablík? Jo. Yeah. Že tohle to už je druhá část teďka toho Big Vita. Už všem dobře známý step up. A vzhledem tomu, že jsem to ještě neskákal na pevňáku, tak si to dám rovňákem. A uvidíme, třeba se pak vrátím ještě dát pár triků. Jo! Tady to brždění. Kapitánský můstek? Ne. Tohle je hrozný. Jo, tohle bylo v pohodě. Co drop? Jo, cajk, all right. Xíčko, Co nahoru, páro, jo, může bejt. Driftáš. Dováž kapici, dobrý. Dováž kapici. Ale tak tady ty skákací traily, i to Big Vito bylo docela v pohodě. Překvapivě pro mě až docela. Tak pojďme teďka zkusit něco, co je trošku ještě dál. OK, tak teď si dáme trať, která se jmenuje Comeback. A to je vlastně asi nejvíc sjezdová trať tady v Kálnici, tak jsem na to zvědavej, jak to půjde. Ježiš! Tady ta odkloněná zatáčka. To jakoby na ty pláště na tom dirťáku není. To je ono. A jak jsem předtím říkal, že nejedu jak úplná bába, jo? Pro rohlíky. Tak teď už, tak. Fakt jedu. Tady, ježiši. Tohle jako nebyl dobrý nápad asi. Ježiši more. Jako tohle si už úplně moc neužívám teda. Tak doufám, že už tady nejsou žádný kameny. Tak jsou dobrý.
Tak jo, jak jsem říkal, zkusím se ještě vrátit sem na ten step up klasický a dát tady aspoň pár triků. Je to docela příjemný, až na to, že ten rozjezd je takový přece jenom trochu rozbitej. A hlavně tady ten dojezd s jednou brzdou, jako není to úplně ideální, ale ten skok je docela fajn, takže aspoň nějakých pár triků bych mohl zkusit dát. A jsem tady teďka sám, takže zkusím si nastavit takhle ještě druhý úhel, aby to nebylo všechno jenom z hlavy. Tak jo. No, bylo dobrý. Jo. Hele, tady na tom skoku určitě by se toho dal dát spoustu. Flipoval jsem tady na velkém kole. V intru mám vlastně flip do manuálu, takže to vidíte vždycky u nového videa. Ale jsem tady sám a navíc to brždění s tou jednou brzdou není to úplně ono, takže pro dnešek to nechám, ale určitě vím, že se tady dá dát mnohem větší věci, takže to si schovám na příště. A jsem tady ještě na těch dvou velkých dropech na Big Vitu. A ten velký je fakt docela rána i na velkém celopéru, protože ten dopad je takový placatější. Ale ten malý je docela příjemný a byl příjemný docela i na pevňáku. A říkal jsem si, že 3.6 z toho by měla být snad docela v pohodě. Tak to pojďme vyhrotit na závěr videa. Pojďme. Jo! Jo! Tak jo, to už je z dnešního videa, co se týče ježdění, všechno. Doufám, že vás to bavilo a hlavně doufám, že jsem odpověděl na otázku, jestli se tady dá jezdit na pevňáku. Jasně, já myslím, že určitě to jde a je to zábava. A pokud budete mít trošku lepší setup pro takovýhle ježdění, než jsem měl já, tak si to budete schopný užít taky. Doporučil bych určitě dvě brzdy a nějaký pláště, které jsou trochu víc do terénu. A určitě se to dá, a nejenom tady, ale i v jiných bikeparcích. Tak jo, já myslím, že to je fakt už všechno. Doufám, že vás to bavilo a mějte se pěkně. Uvidíme se příště. Čus!